Dobrý večer, tak já jsem se narodil, jak už tady padlo, v roce 1977 v Praze a je zajímavý tady vlastně poslouchat ty různý způsoby, jak se kdo z nás k tomu komiksu dostal nebo dopracoval. U mě to bylo vlastně od začátku něco, co jsem vnímal, jako že existuje. Byl jsem taky ovlivněn dětskými komiksy, jako byl Čtyřlístek i tady už zmíněný francouzský Piv. A to je opravdu bylo velmi zajímavé, že my jsme tomu jako děti tomu komiksu vůbec nerozuměli. Viděli jsme, že v bublinách je něco napsané a naprosto nás ale fascinoval ta barva, ten obraz a ten děj, který jsme si vlastně jenom tak jako interpretovali a domýšleli. Ale já jsem vlastně od začátku mě lákaly ty dva směry. Jako ten výtvarný, já jsem si prostě čmáral, kreslil, přečmáraval, překresloval. A do toho mě bavilo vymýšlet příběhy, ať už nějaké povídky, nedokončené romány a podobné texty. A nikdy mě vlastně dlouho v tom dětství ani potom později nenapadlo, že ten komiks je vlastně ideální spojení těch dvou mých jako zálib nebo těch mých potřeb tvůrčích. A vedle toho jsem byl od dětství nebo od mládí jako fascinován filmem. A vlastně takový ten můj hlavní směr se začal ukazovat, jako že mě nejvíc jako lákalo dělat filmy. To mě dovedlo na FAMU, kde jsem ještě zvažoval scénáristiku nebo režii. Nakonec jsem se rozhodl pro scénáristiku, kde jsem studoval na katedře scénáristiky potom a dramaturgie. A tam vlastně jsem se seznámil se svým takovým jako zásadním spoluautorem Gianem Babanem, kdy my jsme spolu začali velmi úzce spolupracovat i na těch námětech, na těch filmových scénářích, které jsme tam tvořili jako v rámci školy. Ale z toho nějakého jako přetlaku a z té potřeby vidět trošku víc než jenom ty texty nebo analyzovat ty texty, tak jsme si tam začali úplně bez jakýchkoliv ambicí vytvářet naše komiksy, naše parodické, mystifikační a často i třeba temné a hororové příběhy. A z tohoto první a zásadní tam pro nás byl princip hry, princip té naší vzájemné komunikace a té napojenosti, že jsme se tím v první řadě hrozně bavili, že nás bavilo to, co nám tam vzniká pod rukama. No a pak takovou zase další šťastnou náhodou, kdy Robert Krumhansl tenkrát, který pracoval v Revolver Revue, tam viděl, kde si tam na kopírce trošku tak jako umolouseně kopírujeme nějaké další obrázky do těch komiksů, tak viděl ten náš první komiks a vlastně zaujalo ho to natolik, že nám to otiskl tenkrát v té revolverce, v tom časopisu. A tam najednou, teprve tam najednou, jsme si mi uvědomili, že to opravdu má nějakou, že to vlastně není už jenom ta hra, ale že to může být opravdu publikováno a že to může se dostat někam ještě mezi lidi mimo ten náš společný svět. No a to potom vlastně nastartovalo ten nápad nebo ten záměr vydat tu první knihu, následně další a další. A vím, že jsme v první chvíli po vydání té první knížky jsme možná i v tom českém komiksovém světě působili trošku jako exoti, že moc jako nebylo. Myslím, že jsme se to pak i dozvěděli od našich potom později kamarádů a kamarádek, že vlastně moc si s tím nevěděli rady, co to je, protože to byly takové fantasmagorické koláže, pracující hodně, hodně s absurditou, hodně to byly interpretace a vlastně práce s filmovými záběry, které byly různě jako překreslovány, překrucovány. No, nicméně nějak jsme jako tím výrazem zapůsobili a následně jsme se vlastně, aniž bychom to čekali, se nadlouho ten komik stal vlastně naší hlavní disciplínou.
pro mě vlastně v tom komiksu, v té komiksové tvorbě vlastně mnoho těch věcí nebylo nikdy dopředu plánováno. A vlastně ten náš první vstup do toho světa komiksu začal vyvolávat další reakce, další zájem a další, jako trošku jako sněhová koule se nabalovali další spolupracovníci, se kterými jsme začali tvořit ty další komiksy. Vedle toho se objevovaly takové jako výhonky jako do jiných žánrů nebo jako třeba divadelních představení. Jeden z těch komiksů, ten svět toho Monster Kabátru se stal tématem divadelního představení, ze kterého vznikly další vlastně takový nekonečný komiksový nebo divadelní seriál, který ale je inspirovaný postavami z našich komiksů. Takže já bych taky řekl, že já nedokážu úplně rozlišovat média, ve kterých se pohybuju, ale mým nějakým cílem, nebo to, co mě na tom nejvíc baví a zajímá, je, že se tvoří nějaké univerzum, které má různé podoby v těch různých vizuálních nebo uměleckých formách. Paradoxně se asi dlouho dělo i to, že ten hlavní sen nebo ten prvotní sen a ta touha vlastně zrealizovat ať už filmový scénář nebo nějaký svůj film i jako režijně se dlouho nedařila a bylo mnoho vlastně projektů nerealizovaných scénářů, které zůstaly někde na půl cesty. A během toho se dařilo těm původně útěkovým formám, což byly ty komiksy, ať už jako kde jsem já fungoval zároveň jako výtvarník a zároveň jako scénárista, nebo vyloženě komiksů, na kterých jsem se podílel scénáristicky, což byla vlastně ta třeba výrazná spolupráce se spisovatelem Markem Šindelkou, se kterým jsme udělali nejprve jeho komiksovou adaptaci jeho románu Chyba komiksovou a následně Svatou Barboru, což je takový příběh, který se odehrál v České republice už taky před tenkrát, když jsme na tom dělali, tak to bylo před 10 lety, dneska už je to možná ještě, doufám, že ne před 20, ale před mnoha lety, kde je taková velmi, velmi temná a zároveň spletitá a sireálná kauza, která nebyla nikdy úplně vysvětlená. My jsme se jí vlastně pokusili udělat náš vlastně naší verzi toho příběhu. A tenhle, to je jeden z komiksů, který byl také přeložen do francouzštiny a vydán ve Francii. Potom nakonec ve chvíli, kdy už jsem se částečně i smířil s tím, že možná ta moje seberealizace se bude konat hlavně v tom světě komiksu, případně ve světě divadla, tak se začala i ta filmová práce nějakým způsobem zúročovat. Nejprve, když jsem se podílel na scénáři filmu Křižáček Václava Kadrnky, potom v loňském roce na filmu Okupace a teď mám za sebou vlastně svůj režijní debut, film Arvet, který ještě teďka běží v Čechách, v kinech. A když to vlastně teďka už můžu srovnat, tak myslím si, že komiks bude něco, k čemu se vždycky budu vracet, protože to, co třeba obnáší ta práce na tom filmu a ta nutnost potom nějakým způsobem rozhodovat a organizovat lidi, spolupracovníky, mít neustálou obavu z toho, že se třeba pouštím do nějakých kompromisů, které už potom můžou vést k tomu, že ta moje původní vize bude jiná, tak to v tom komiksu je mnohem v něčem bezpečnější a mnohem vlastně svobodnější
a částečně i ten prostor pro tu imaginaci a pro tu možnost vlastně, co si vymyslím, to si nakreslit nebo zrealizovat, tam je obrovsky cenný.